Jsem Daria Šidosová a chtěla bych představit vám svou práci. Co se stane, pokud vezmeme tři nesouvisející obrazky a spojíme ji dohromady? Loutno jsem vystřihla, spojila se svým foto a upravila barvy. Stejný postup jsem použila i tady a přidala stín od postavy. Pomocí automatické vektorizace jsem dostala tento výsledek. Obtah jsem provedla způsobem, jak to vidíte na obrázku. Obarvením jednotlivých častí dostala jsem takový výsledek. Třídý model jsem začala dělat z jedné základní formy a postupně jsem upravovala jednotlivé části. Přidávala jsem nové uzly a nové hrany a pomocí různých transformací dostala jsem svůj model. Nakonec jsem našla několik vhodných materiálů a nastavila ke každé části modelu zvlášť. Tady se můžete podívat na výsledný render a některé detaily. Děkuji vám za pozornost a nashledanou.